ještě dostanu. Má. Kde? Takže to mohlo být free kill, já jsem to dojel. Co dělá všechno, ostatní hit. O. Samozřejmě, že já první, počkej, mě další do boxu. On je takový psychopat. Klidu, ne? Ježiš. Na! Píčo. Oh, kamo, jsem greedy, já se prostě nevyhýluju, kámo. Na! Dobrý, kamo! Já jsem se... Zabiju omylem, mám laky, našel nic. Jsem tam chtěl dát zeď, akorát jsem nesil kliknout na kvěčka, jak jsem ho odejel. Mám laky. Kamo, dobrý! Já se ho prostě nevylutím, toho týpečka. Yeah! Yeah! Dobrý, ještě, že byl vodsaček jak svině, to co by... Ten měl actually horší aim než já. To je jedno pack size, to je jedno max, když to dropnu pack size. Tak se může taky dropnout. Já jsem jak Skyler Adamka, že jo, giftnul sabák, že si může dělat proma. Tudududu. Já taky můžu, ne ty ne huku. To bys musel dát tier 3 seba místo tier 1. Pořád nepochop... Ještě se prostě dostanu, kámo. Já jsi to pořád nepochopil. Má. No, já jsem solo play, omylem. Já budu muset vejsnout ty splashy a to jde do k***y. No, co teď? Ne! Ty. Oh. Jen to ne. No, máš méně peněz ze sabu, no. Přece prostě z 2,5 máš prostě jenom dvěčka. No, za ty? Musíš mít dvě. No, měl bys mít. Ještě zase hezky zamířím na těch 30. To je, co máš dostat. Okay, takže plácnu. Takže, aby se to dobře počítalo, takže kdybych měl teďka za tenhle měsíc dostat 100 Eček, tak když odstreamuju ty hodiny, tak dostanu 100 Eček. A když ne, tak jenom 60. Jo, za to je dobrý. A, okej. Okay. Takhle to je m***a, ne? Co? Co? Co to je za skem do k***y? Tak oni jako zvední saby a chcou ještě, aby jsme streamovali víc, aby jsme vůbec měli ty peníze, co máme mít. Co? To co je za k***u? Je to skem mrt. Co tam dělá ten k***? Kdo tam? Tak to je skem jak svině, a co takhle je za logiku? Takže to takhle fakt funguje teda.
Na zaky Maxi myslel, že budeš mít svoji výplatu plus ty peníze, co ti to tam ukazuje, když odstreamuješ ty hodiny. Tak jsem si taky myslel, že to bude. Ale tak prej unlucky asi no. Ty jaký lootíček tady je. Dobrý, já vyhazím tyhle splaše. Cože? Razor Rocket dal resub. Tak kámo, když dal i Razor Rocket, tak to legit musí jít na každého chodí na stream. Poslední sub streamu pok. Fake sub? Kámo, jak to může být fake sub? Však neměl sub. Nebo měl? Teď dosa neměl sub, jardo. Hej, Razor Rocket, tady tak 2 měsíce. A Max je dík za ten sub a dík. Čili ještě jeden sub, no 100 hype train, 100 bitů a je hype train let's go. A nesmí to být od Maxa nebo od Razor Rocketa. Nemůže to být fake sub, když neměl sub Jardo. Takže ta tvoje teorie s ikonkou je m***a. Však good guy, dík za to sub, dík. Jako Maxi, vole, ten YouTube to tady docela jako rozjíždí, jako YouTube reálně za chvilku bude lepší než Twitch. Protože by něco mohlo začít dělat. Ale teďka psal Twitch. Teďka prej Twitch. Prej partneři by měli mít 2,5x, 2,5x víc prostě z reklam. Ale jenom někteří zase prostě. Jenom někteří. Když budou používat takovej to, že ti to automaticky pouští reklamy. Tu funkci, co přidali. Ale jenom někteří prostě, tak já nevím, jak jenom někteří, tak prostě nedaj všem. Tam tahle žitka. A proč žijou 4 lidi, kámo? Co je za arenu? Tak se by nedá ani alert, ne, to zase ne, Lukáši, to dá. To dá. A já říkal, že když tam ten, je ta ikonka, tak to je fake sub, že jo, to je strač. To mi nedělej, ty k***a. A já čulo, Maxi, naštěstí. Jediný za co utrácím je žrádlo. Jako mohli, no. Doslova někdy se mi stane, když zase mi dostanu třeba 6 resubů, pak se podívám, vole, do toho a tam, vole, že 0 dolarů za subu. To je raketa. Uprostřed streamu si připadám jak milionář a na konci jsem obyčejný žebrák. Jako nevím, proč tam jadu někde, je ta ikonka někde na co dělaj, kámo. Když on pedne prostě. To, co jsem zrobil. Myslíš, že se vyhoval na půl? Počkej, jdu vyhodit tam ty. Počkej, se nedali. Já hrou s kremy prostě. Nezdu takticky držet high. Pas. Oh. Jsou tam dva, ne? Musí. To je jako Lukáš, oni se teď strašně líkli ty, třeba to. V Turecku se prej teďka strašně ty byty vyřešily. Teď přišli na to, že v Turecku, kámo, normálně prostě hráči e-sport, normálně jako e-sport hráči jeli v těch bytech a tady v těch koninách a strašně moc lidí se tam teď zabanovalo. Strašně se to tady řeší v Turecku. Hej, Luky, dík moc za 3 měsíce. A jak to je, let's go. Dík, Luky, díky. To ti jebe, že to přežije tenhle, který do sás bylo jedno hápko. Dík, Luky, dík. Skoro perfektní tracking, a Maxi. Dík, Maxi, za sobě tu, dík. Dík, zoom dropnou na ric, či? Já. A já mu doslova matra asi.
Geek, geek, geek boys, geek, geek.